Pak si popíšeme lymfatickou masáž jako takovou, protože se od klasické masáže hodně liší. Jak tlakem, tak i postupem, ale tam se hodně dostane, tomu se ještě dostaneme. Indikace, kontraindikace. Řekneme si, pro koho je ta lymfatická masáž a pro koho není vhodná. U té lymfatické masáže, ona na to, jak je to jemná technika, tak je nesmírně účinná. Takže u těch kontraindikací tam je potřeba být hodně opatrný. Tak. Přístrojová lymfatická masáž. Určitě znáte všichni lymfatické kalhoty, možná jste se s tím někdy setkali, nebo na obrázkách. Tak buď to lymfatické kalhoty, nebo se dělají návleky na ruku a podobně, to si popíšeme. Jsou tam trošku rozdíly oproti té ruční lymfě, oproti té manuální. No to je většinou v lázních, to člověk dostává. Přesně tak. Že navlíknou na něj takový... Punčochy, přesně, punčochy až po prsa. Ale je to příjemný. Je to příjemný. A ještě vám řeknu, na co si dát pozor, co si příště v lázních máte vyprosit ještě k tomu, jenom ještě k těm kalhotám. A to si řekneme, co a jak a proč. A ukážeme si, když nám zbyde čas, doufám, že nám zbyde, tak i ukázku kompenzačního cvičení, protože po tom čase, co se tady rozsedíte, tak bude příjemný se lehce v sedě, maximálně ve stoje, příjemně protáhnout. Nelekejte sebe, to zcela dobrovolný. A prostor pro dotazy jsme si řekli, že bude v průběhu, takže nebudu zdržovat, jdeme na to. Tak, lymfa neboli míza je voda a bílkovina. Jo? Naše tělo je ze 70% tvořeno tekutinami a právě ta lymfa je jednou z nich. Kde se bere, kde vzniká? Jak vidíte, ten fialový prostor s těma růžovými čtverečkama, růžový jsou buňky, to fialové okolo, tak jsou mezibuněčné prostory. Tam odtud je ta lymfa nasávána do lymfatického potrubí. Ta lymfa má vlastní trubky. Jo? Koluje v uzavřeném řečišti. Stejně jako krev nám proudí v žilách, v cévách, v arteriích, tak ta lymfa má svoje vlastní uzavřené řečiště. Takže tady z těch mezibuněčných prostor všude po těle se nám nasává drobnejma kapilárkama, vlásečnicema, takový tenoučký porovázky. Dále ty kapiláry, když začneme od spoda. Zde například u té nohy začínají se nasávat těma nejmenšíma kapilárkama. Ty kapilárky, když se zhlukují, tak se jim říká kolektory. Pak ty kolektory se nám dostávají přes, nevím, jestli to dobře vidíte, jsou tady takové fazolky. To jsou mízní uzliny. V těch uzlinách ty jsou důležitý, protože v nich sedí buňky imunitního systému. A ty uzliny tím pádem fungují jako filtry. Takže ta lymfa je nasávána z mezibuněčných prostor, prožene se tady přes ty filtry, tam se ofiltruje, nějaký zbytky metabolických procesů se přefiltrují, vyloučí a ta čistá tekutina pokračuje dál do kmenů. Máme, jak vidíte, mám tady šipku? Mám tady šipku. Nemám, já vidím jenom šipku. Tak, pod srdíčkem, tak tam máte dvě větve. Tak to jsou kmeny. Ductus thoracicus, hrudní mízovod, a ductus lymphaticus dexter, menší pravý mízní kmen. Je zajímavý, že je to všechno tak titěrný, že jenom tyhle dvě části, tyhle dva dukty se dají pitvat. Jinak ty kolektory ani ty kapiláry na pitvě nenajdete. Takhle drobounký to je. Takže, když máme tu přefiltrovanou, přes uzliny přefiltrovanou mízu, která se nám žene přes ten hrudní mízovod, tak se vlévá nahoře nad srdíčkem zpátky do krve. Jo, zpátky do cévního řečiště a zase čistá, přifiltrovaná se vám vrací zpátky do těla. Takže tenhle koloběh má v podstatě za úkol nabrat tekutinu z celého těla, přifiltrovat ji a zase ji poslat čistou zpátky. Jo. Co se stane s vodou, s jakoukoliv vodou, když bude stát dlouho na místě? Zkazí se. Děkuji, zkazí se. Začne smrdět takzvaně. Přesně tak. Proto potřebujeme, aby ten lymfatický systém fungoval, aby ta voda nám v těle nestála. Tak. Tady je ukázka té uzliny.
A můžeme dál. Co se týče, to jsme vzali trošku letem světem, ale tak, aby to pro vás bylo uchopitelné. Všechno jasný? Proč tak? Ne. Ne, povídejte, co není Proč jasné. je ten systém jakoby zdvojený? Jak myslíte zdvojený? Beru-li krevní řečiště, tak to slouží vlastně k odvodu škodlivin z těla, případně teda vydýchanýho a tak dále. Takže vlastně to zdvojení bych to trošku vnímal. V tom případě nervy, ty máte taky zvlášť. Dobře, ale ty vedou vzruchy. Ty vedou vzruchy. A tohle zase vede trošku jiný látky, než ta krev. Jo, tady v té lymfě. Jaký je rozdíl teda mezi lymfou a tím krevním řečištěm? A tím krevním řečištěm mluvím teďka spíš o žilách, než o trkách. Tak, je tam rozdíl ten, že ta lymfa, její hlavní složkou jsou lymfocyty, jo, buňky imunitního systému. A v té krvi tam v podstatě máte hlavně erytrocyty, že jo? Tam ta krev vám neřeší tu... A bílé krvinky. Ale ta krev vám neřeší tu imunitní složku jako takovou. Jo. Takže proto. V podstatě samozřejmě, ono to jde ruku v ruce. Jo. Jeden bez druhého by nemohli fungovat. Protože i každá ta uzlina vlastně je napojená i na to cévní zásobení. Jo. Všechno to je takhle jak říkáte, zdvojený. No. Musí to jít ruku v ruce, musí to fungovat. Ale ta lymfa vyloženě má ten svůj kus práce, je takovej, že popotáhne tu tekutinu z těch mezibuněčných prostor, protože to je mimo žíly. Jo? Jak máte žíly, tak ještě okolo, ty žíly nemáte úplně všude, takže ty mezibuněčné prostory okolo, kde ty žíly nejsou, tam to vydrénuje, vytáhne tu tekutinu, přefiltruje a vrací zpátky do toho řečiště. Ale ono je to propustný, jo? Zase do určitý míry. Tak doufám, že jsem odpověděla. Výborně. Tak, manuální lymfodrenáž neboli lymfatická masáž. Pokud dělá masér ve zdravotnictví lymfatickou masáž, jmenuje se lymfatická masáž. Pokud ji dělá fyzioterapeut nebo lékař, nazývá se manuální lymfodrenáž. To je jediný rozdíl. Takhle v názvosloví. Tak, dala jsem vám tam 2 obrázky. Na tom prvním vidíte, jak se otevírají krční uzliny. Tak, na tom druhém, tam se už drénuje zadní strana stehna. Ty hmaty mají společné to, že jsou jemňoučký. Jo. Definice tlaku, který se používá při lymfě, je, že je to tlak, jako když si představíte tlak kočičích polštářků. Opravdu jemňoučký hlazení. Takže, co je důležitá informace pro vás, ta lymfa nesmí nikdy bolet. Jo, jakmile by bolela, opravdu se můžou udělat i nepříjemné komplikace. Pokud ta lymfa nefunguje v těle, jak jsme si řekli, že ta tekutina stojí, vzniká takzvaný lymfedém. Jo, ta noha může otýkat, může se ta tekutina nahromadit a právě proto je potřeba jí tou lymfatickou masáží trošku ten tok popohnat, který jsme si tady předtím ukázali. Takže manuální lymfodrenáž. Vždycky měla dotaz. Ano. Tady. Je to tady u té štítné žlázy? Je to nad klíčními kostmi. Ano, ale blíž k té štítné žláze, jo, ne dál. Nebo uprostřed? Obojí. Tam je dvojí nasazení. Jedno máte blízko právě ke štítné žláze a druhé je blíž k kramenům. Jo. Takže tam v každém případě je to nad klíční kostí. Nad klíční kostí, přesně tak. Ta lymfa je hodně specifická v tom, že má pevně dané pořadí. Ať jdete na lymfu do jednoho nebo druhého zařízení, ta lymfa by měla vypadat vždy stejně. Jo. Máte tam daný počet hmatů, který je variabilní od 4 do 7 opakování, ale ty hmaty jdou přesně za sebou. Co je hodně důležitý, vždycky, i když jdete třeba na lymfatické ošetření nohou, vždy se musí začínat krkem. Proč? Když se vrátím ještě zpátky, tak tady jsme si říkali, že v místě právě těch klíčních kostí se ta lymfa vrací zpátky do krve. Pokud byste šli na ošetření lymfatického systému a neotevřeli vám ten krk, tak vám rozeženou tu lymfu, například u těch nohou, rozeženou po těle, ale
už neuvolní ten odtok. Když to přirovnám, tak je to jako kdybyste si zatopili v kamnech a měli jste ucpaný komín. Nebude to tak táhnout. Takže vždycky u té lymfatické masáže se začíná otevřením právě toho krku na 10-15 minutek a pak se pokračuje jakoukoliv částí těla. Tak, co všechno se tou lymfou ošetřuje? 10-15 minut trvá to ošetření krku? Já jsem zažila tak 2, možná 3 minuty. A to je dobrý, že jste ho aspoň zažila. Protože... No, nevím, jestli s ucpaným komínem si topit. No, není to ideální. Není to ideální. Takhle, ty informace, co máte... Vyloženě není dobrý. Tak, ty informace, co máte ode mě, tak jsou... Já opravdu dodržuji těch 10-15 minut, protože chci maximální efekt od toho těla a nemám moc ráda komplikace, takže se tomu snažím předcházet tím, že opravdu dodržuji, jak ta lymfa má fungovat. Většinou, jak jsem už předtím nakousla, u těch přístrojových terapií, tak tam vás dají do kalhot a na krk a regionální uzliny ani nesáhnou. Ne, to pravda. A je to škoda. A je to hrozná škoda, protože pak ten efekt... Já efekt... že to nebylo moc odborné, ale... No. jsem to dobře odhadla. Je to. Nemusí se nic stát, ale znám případy, kdy buď to lidi otekli, většinou to byla teda kosmetičky, když si dělali lymfu jako obličeje, a nebo že jim bylo prostě zlé, jo? Že šla známá přes levomat a pak jí nebylo 2 dny dobře, jo? Protože se to rozbouřilo. Nemusí se nic stát. Spousta lidí chodí do lymfatických kalhot. Nic dobrého se nemusí stát. Prosím. Nic dobrého. Nic dobrého, ale nic ne, ani nic špatného. Ale riskněte si to. Já to neriskuju, proto já dodržuju právě těch 10-15 minut ten krk. Jo. Takže vždycky se začíná tím krkem, to jsme říkali. Co se dál dělá za sestavy? Když se dělají dolní končetiny, ty jsou na 1,5 hodiny, protože ta lymfa je opravdu pomaloučká. Když si udělám takhle hmat, tak by to mělo být 1, 20, 22, 23 a 20. Takhle pomaloučký hmaty to jsou. Takže nohy, pokud máte, začíná se regionálními uzlinami v příslech a pak se pokračuje od zhora, od centra směrem k periferii. U toho přístroje je to obráceně. Ten vám to nafukuje od periferie do centra. Tam to jde ze spoda k pasu. Tak, ale nevadí to. Tam je ten mechanismus malinko jiný a není to špatně. Jo? To se ví, není to, že by vám to pustili obráceně. Ale ta manuální lymfa je tímhle specifická. Takže lepší teda otřísel dolů, jo? Tak, pokud to je manuální určitě. U té manuální je jasně daný postup. Takže nohy, tam se otevře krk, udělají se regionální uzliny, dělají se nohy zepředu, lehnete na břicho, udělají se nohy ze zadu. Tak. Potom, co se dál dělá za sestavy? Dělají se bedra. Bedra, tam se jezdí i přes jíždě, je to úžasný, pokud má někdo obtíže v oblasti kříže. Tak. Potom se dělají záda jako taková, krk ze zadu, hlava s obličejem, to je spojené v jedné sestavě, moc příjemný omlazující kůra, hrozně krásný. A ruce a hrudník a břicho. Tak, ještě se vrátím k těm rukám. Ta lymfa původně vznikla pro pacientky po ablaci mamy, jo, po odnětí prsu, protože když se dělá ablace, tak té ženě berou i velkou uzlinu v podpaží. Tím pádem ta ruka nezvládá odvádět tu tekutinu tak, jak by měla a ta ruka natýká. Proto vznikla ta lymfatická masáž, aby pomohla právě odtoku té lymfy tady při těch komplikacích. Já se nejčastěji setkávám buď to s regeneračními požadavky. Když mám ty sportovce, tak my urychlujeme díky té lymfě regeneraci a hojení. Potom tam mám zkrášlovací procesy samozřejmě, celulitída a podobně. A pak to jsou hodně otoky nohou. Tam třeba pokud vám natékají kotníky, úplně super, krásné výsledky. Když se to ještě podpoří třeba lymfatickým tejpem, aby to odtékalo ještě lépe, tak ty výsledky jsou. Někdy jsou ty nohy takovouhle nohy obě dvě měla netež, než umřela. Měla oteklý.
No, Je hrozně důležité vědět, z čeho ten otok je, proč ty nohy jsou oteklý. Protože tam se za chviličku dostaneme k těm kontraindikacím. Ne na všechny otoky to je. Pokud je to třeba kvůli špatnému srdíčku, tam ta lymfa dělat nelze. A vždycky je to potřeba zkonzultovat s lékařem. Takže na některé otoky ano. Nebo třeba, jak jsem říkala, že po rakovině prsu, že se ta lymfa dělá, je zase hrozně důležitý, aby ta rakovina byla zaléčena. Aby onkolog řekl ano, už můžete, a ne dřív. Protože pokud by se dělala... Přesně tak. Pokud by se dělala lymfa během toho onkologického onemocnění, tak se to naopak může rozehnat, ty metastázy. Tak a ještě pro zajímavost, když se dělá manuální lymfodrenáž celého těla najednou, tak to trvá 3,5 hodiny. Do té doby nedělá se to hned na poprvé, jo, nikdy ne na první návštěvě, dělá se nejdřív. Všechno jasné k lymfě? Bezva. Indikace, na co se neděje. A pro koho je ta lymfatická masáž vhodná. Otoky. My jsme si řekli, že pokud to jsou klasické únavové otoky, ano, musí být vždycky jasná ta příčina těch otoků. To si pak řekneme v těch kontraindikacích, kde by být neměly. Stavy po onkologickém onemocnění. Ano, vysta, ablace prsu a rakovina prsu, ale musí být člověk zaléčen. Tak, regenerace. Sportovci, pooperační a poúrazové stavy. Například po výměně kyčle, výměně kolen, když jsou ty nohy hodně oteklé, tam to je super. Tam, když se opravdu udělá ta lymfa, tak ten otok vám odtéká mnohem rychleji a ty výsledky hojení jsou rychlejší. Prevence tromboembolické nemoci, jasně, když to, co teče, co nestojí, tam je to v pohodě. Tak, poruchy prokrvení, gynekologické obtíže. U těch gynekologických obtíží hodně se setkávám s maminkama po porodu, které mají, hlavně po císařském řezu, které mají diskomfort právě v oblasti podbřišku. Jo, jak ten císařský řez, je to strašně hluboká rána, jsou tam hluboký srůsty, buď to dělají iritaci přímo v tom břiše, anebo jdou až do beder, tak tam ta lymfa na to bříško jim strašně ulevuje. Plus dobře, pokud mají tu klokaní kapsičku potom maminky, tak se to ještě hezky zatáhne, protože vy podpoříte hezky ten odtok těch tekutin, aby se to rychleji vstřebávalo. Tak, bolestivá menstruace, tam taky. Ta menstruace, tam je zajímavý, že může to být i kontraindikace, takže tam už je to na zvážení. Radši se doporučuje, nebo vždycky se upozorňuje, že může to krvácení být silnější díky té lymfě, ale jsou klientky, které si to naopak žádají, protože pak nemají bolesti a dělají to dobře, takže tam je to hodně individuální. Tak, v estetické medicíně, u celulitidy, zadržování vody, stavy po liposukci, zase, aby tam byla, aby to všechno teklo, otékalo tak, jak má. Terapie jizev. Zajímavý. Jizvy, byť 20-30 leté, tak se dají ovlivňovat. Úžasný neplechy dělají třeba jizvy po žlučníku. Tak ty v okolí žlučníku je totiž závěsný aparát pro obráceně. V místě kyčle je závěsný aparát pro žlučník. A pokud máte po operaci žlučníku nebo nějaký známý, má problémy kyčle, většinou to opravdu souvisí. Jo. Taky jsem zažila krásný příběh, kdy paní si nechala odoperovat kyčel a kyčel bolel stále, i když byl kovovej, tak jí kolegyně sáhla na jizvu po žlučníku, paní se chytla za kyčel, zjistila, že to je přenesená bolest té jizvy. Takže terapie jizev tou lymfou krásně se uvolňují, krásně rozstávají, nedělají tam ty tahy za ty nervové zakončení a pak nezlobějí. Tak a primárně sekundární lymfedém. Můžeme se vrátit k tomu jizvám? Ano. Takže tam není kosmetický efekt, tam je vyloženě, že ta jizva prostě změkne a... Funkčně, přesně tak. Ono kosmeticky,
je to taky důležitý, ale hrozně důležitá je přesně ta funkce. Můžete mít krásnou jizvu na povrch, která ale když zatlačíte do hloubky, tak tam cítíte ještě takový buštíky. Poznáte, že tam ta jizva je. Ta jizva, pokud je správně ošetřená, se to dřív neřešilo. Ty jizvy, ví se to 10 let, co dělají a řeší se to tak 5, jo. A i teď, když mám lidi po operacích, tak třeba neznají, jak se mají o tu jizvu pečovat, protože asi vždycky někdo čeká, že vás to pak někdo naučí, jo? Že vás to naučí na pooperačním, že vás to naučí rehabilitační a ono kolikrát pak se to tam někde vytratí. Takže Když ani netuší, že je to možné. A záleží, no. Říkám, ty informace, zase kolem toho těla těch informací je strašně moc, takže já se tady na to specializuju, takže i ty jizvy vím třeba o nich víc a mám zase mezery jinde, jo, neumím třeba rehabilitaci dětí a podobně, takže vždycky záleží, na co se soustředíte. Ale ty jizvy opravdu dokážou dělat velikou neplechu a když se ošetřují tak, jak mají, tak je to super krásná práce. A je dobrý, že jdou ovlivňovat i starý jizvy, i opravdu 10-20 letý. Tak. Co tam nesmí v té jizvě být? Nějaký zatvrdliny? Nebo... Přesně tak, zatvrdliny, buštíky, jo, nebo korálky, jako když byste tam cítila. Když sáhnete na tu jizvu, tak správně ošetřená jizva má stejnou strukturu jako ta okolní tkáň. No, teď jsme trošku odbočili, ale když si představíte, že ta naše tkáň má několik vrstev a oni ty vrstvy proříznou, tak ta jizva, to je v podstatě, to je vazivo. Jo, ty vrstvy nesrostou takhle, ale je to jako kdyby tam někdo nalil montážní pěnu a prostě to všechno spatlají dohromady. A tou masáží se to pak odděluje. Jo, pak když je zahojená rána, už tam nejsou stroupky, aby se nedostala infekce, tak se s tím pracuje, aby se právě ty vrstvy po sobě byly navzájem posunlivý. Takovýhle prolnuli. Prosím. Aby prolnuli. Aby prolnuli a aby i to kolem nich mohlo proudit a aby tam hlavně nebyly žádný tahy. Když to ukážu na sobě, tohle je, nebojte, nebudu nic ukazovat, jenom na triku. Tohle je normální tkáň. Pokud tam máte jizvu, tak ona vám to stáhne. A přesně tady ty tahy se vám přenášejí do toho okolí. Takže proto by ta jizva měla být ošetřená a měkká. Déle než 20 let je možný? Je. Jde to pomalej, ale jde. Ještě jeden, Určitě. Já to hlístnu. Má to něco společného i s rolfingem? Ještě jednou. Má to něco společného i s rolfingem? Tak, rolfing je hodně tvrdá metoda, ale v podstatě princip nebo výsledek je takovej, že ten rolfing vám odděluje právě ty vrstvy od sebe. Jo? Ale za mě je to třeba docela dost radikální, ne asi úplně pro každýho, ale jednoduchá pomůcka. Vždycky poznáte, jestli ta terapie je pro vás vhodná, podle toho, jestli je vám po ní dobře. Jo. Někomu to vyhovuje, někdo potřebuje opravdu ten rolfing vzít ty vrstvy, pořádně je projet, nevadí mu to, ulevuje mu to, a na někoho je to moc. Jo. Na někoho i ta lymfa musí si po ní lehnout a to opravdu hodinu hladím. Takže má to společný cíl oddělit ty vrstvy. Ta lymfa ne, tak chce, aby vám to teklo mezi těma vrstvama. Jo? A ten relax spíš nastává tím, že tam odteče ten otok. Terminologie, to, co nazýváte buštíky, to jsou srůsty, lékaři tomu říkají. Přesně tak, vazivový srůsty. No. Když se na to sáhnete, tak to cítíte jako takový buštík, uzlíček, korálek, ale jsou to srůsty. Váleček, ale jsou to srůsty. Přesně tak. Tak. Můžeme na kontraindikace? Výborně. Koukám, že příště udělám téma jizvy. No ještě, jestli můžu tě vyzvat, jak se masírujou jizvy? Po směru nebo napříč? Tak, pokud ta jizva je zhojená, tak můžete všemi směry, protože ta jizva, pokud je čerstvá, samozřejmě nesmíte rozšklebovat. Jo? Když se bavíme, o jak staré jizvy se teď budeme bavit? Vyberte se. Měsíc, tak tam bych to neroztahovala. Tam bych opravdu, když si představíme takhle řez, tak tam bych šla prstama do hloubky a maximálně lehounký, teď to přeháním, jo, byste to viděli, lehounký krouživý pohyby. A nebo, co je nejistější, jenom na tu jizvu zatlačit, vydržet třeba vteřinu a pustit.
protože tím zatlačením vytlačíte zase z té tkáně veškerou tekutinu, povolíte, nažene se tam nová, urychlujete regeneraci, masírujete, povolujete. Takže tak. Na sucho. Na sucho. Ta jizva ze začátku potřebuje to sádlo, který doporučujou, jo? Potřebuje být mastná, to je všechno v pořádku, ale ta měsíc, i ta měsíc stará jizva taky, ale tady ta masáž je, to jsem ukazovala, ta je hloubková. Tu mastičku nebo to sádlo používáte na ten povrch. Jo, jsou to dvě kategorie. Nic není špatně, jenom každý je na něco jiného. Jo, takže určitě používat to sádlo, určitě mazat, určitě používat výrobky, ale zároveň nejen mazat, ale dělat i tu do hloubky, protože ty srůsty, jak jsme si řekli, jsou přes ty vrstvy. Tam už se to sádílko nedostane. Jo. A teď teda řeknu 20 let stará. 20 let stará, tam už mazat sádlem nemá smysl, protože ta tkáň je zahojená a tam jdeme hodně do hloubky. Pokud je to jizva na břiše, opravdu tlačím tam lehce, kam mě ten klient pustí. Pokud to nejde, jsou bolestivý jizvy, někdy si ty lidi na ně nenechají ani sáhnout, jo? Takže mají jejich ruku a já teprve moji ruku přes ně, tak právě děláme tu lymfu a krásně to funguje, že pak si opravdu na tu jizvu sáhnout nechají a není bolestivá. Takže ta lymfička je tak jemná a přitom tak účinná, že tady na to se dá krásně využít. Tak, období těhotenství, období kojení. Období kojení tam se nedoporučuje, protože všechny ty metabolity, které ta lymfa, které se může zbavit, tak jdou do mlíka. Takže tam to taky není vhodné. V těhotenství tam zase není to vhodné v prvním trimestru, tak to nevadí. Ale zase je to vždycky o konzultaci s tím ošetřujícím lékařem. Ten ví nejvíc. Tak, neléčené maligní onemocnění, onkologické diagnózy. Tam je to jasný. Tam, kdyby tu rakovinu ještě podpořili tou lymfou, tak můžeme roznést ty metastázy ještě více po těle. Tak. Jak poznat kvalitní lymfodrenáž? Takže já už jsem to nakousla. Jsou tady dva obrázky. Ten vlevo, tam vidíte, jak ten hmat je krásně plošný, lehký. Tam ano. Tady jsem našla krásný obrázek, to je klasická masáž. Bylo to sice pod lymfou, ale je to klasika, kde se to stehno chytá, stlačuje, štípe. Takhle ne. Ta lymfa je opravdu hladivá, nesmí bolet. Jo. Tak, krk. Vždy se začíná u krku. Ať jdete s čímkoliv na lymfatickou masáž, vždy musí začít ošetřením krku. Otevření, protáhnout komín. Tak, čas. Ta lymfa by neměla být letem světem. Jo, pokud někdo udělá tu celkovku, opravdu celé tělo za 1,5 hodiny, tak je mi to trošku podezřelý a spíš tam nejdu. Jo. Pokud někdo dělá hodinu nohy, já to mám na 1,5 hodiny, může dělat třeba jenom 3 hmaty a ne 5, to je v toleranci, to je v pořádku. Jo, takže dát si jenom pozor na ten čas, jestli tam nejsou nějaký úplný extrémy. Tlak, tam jsme si řekli, že je to tlak kočičích polštářků, může to být trošku těžší kočka, nějaká bengálka, ale nemělo by to nikdy bolet. Jo, nikdy se po lymfě nesmí udělat modřiny. Tak, sestava. Ta lymfa by měla být vždycky podobná. Jakmile se tam terapii co terapii objevují nové hmaty, tak je to podezřelý. Může se stát v té terapii, že se nějaký hmat třeba přeskočí, pak se k němu nejde vracet. Takže to se stát může, ale nemělo by to být po každý jinak. V té lymfě, když to ukážu na sobě, tak dám si takhle křížem, ať to vidíte, tak jsou strašně důležité směry. Jo, když se otvírá krk, prosím. No, vy jste teďka zrovna řekla ten směr, protože jedna zkušená lymfodrenážistka asi mi řekla čas, tlak, sestava a směr. Ano. A řekla to naprosto správně. Ten směr je určující. Jo, tady okolo v oblasti krku, i proto se vždycky musí otevírat krční oblast, protože tady je spousta lymfatických uzlin.
To víte, když jste nemocní, tak ty lymfatické uzliny jsou zvětšený, že jo? Tady se palpujou. Tak. Takže tady v oblasti krku a hlavy je neskutečné množství těch lymfatických uzlin. A právě ten směr je pevně dán, tam se to nesmí měnit. Trošku svízelný je, že v těch sestavách se nám ten směr vždycky mění, protože jednou jsme čelem ke klientovi, jednou zády, že jo? Takže musíme vždycky vidět, jestli za prstama, za malíkama a kam. Ale dá se to naučit, ale ty směry je potřeba dodržovat. A tady je to od uší dolů, že jo? Asi. Tady je Od to... uší takhle, tady je takovej důlek. Tak, Já to teda dělám masáž, ne lympatickou. Ano. Tady si nahmatám ten důlek pod ušima a jedu ke klíční kosti. Tak toto lehce stahujete, tak to je klasická masáž. Ale to je dobrý. To je klasická masáž. Ta lymfa jsou krouživý hmaty. Aha. Jo, ale lymfu sama je těžký si udělat, je potřeba, aby ten člověk na to byl relaxovaný, ale tohle, když takhle si to lehce nastimulujete a jedete po tom povrchu, nepracujete přímo s těma uzlinama, tohle je super, tohle je krásný. Jo. A musí to být hrozně příjemný. Mě to vyhovuje. Já si myslím. Jo, takže takhle určitě. Je to trošku jiná kategorie, ale je to dobře. Takže sestava, tlak na sucho. Lymfatická masáž se nedělá s olejem. Tam se používá maximálně dětský pudr, aby když kloužeme tou dlaní po těle, tak aby to nedrhlo. Jo, pak třeba na těch stehnech, tak to je takový, jako může to být opravdu takový drnkavý a díky tomu dětskému pudru to jde krásně jemně a ještě pak voníte jak miminko. Tak. A ještě k tomu směru. Ano. Ten má být teda ke středu těla nebo směrem k srdci nebo? Tak, ten směr, počkejte, já si to musím vyzkoušet. Tak, ten směr je k srdci. Protože když já můžu si půjčit něčí krk, tamhle bych poprosila, když tak organizátory, Určitě. tak potřebuju jeden hezký krk. Já jsem se musela. Poprosím čelem k obecenstvu. Tak, tady nemusíš. Tady kdy ukážu jenom jeden z hmatů, jo? Jak jsme si říkali, ta sestava je daná, takže tohle bude trošku vytržený z kontextu, ale trošku studím, omlouvám se. Takhle já, když si dám to nasazení, tak jedu za malíkama dolů a jedu lehce s tlakem a tu horní polovinu toho kroužku už jedu bez tlaku. S tlakem, bez tlaku. 21, 22, 21, 20. Krčky je krásný, dlouhý, štíhlej, vejdu se na 2 nasazení. Správně vidím, jsou to takové kruhové pohyby. Jsou to takovéhle pohyby. Jo, a dolů. A dolů, přesně tak. Ale opravdu na sobě, když byste si nebyli jistý směrem nedělat, můžete si to trošku rozhodit. Ale dá se. Já třeba, když už tu sestavu znám, dokážu ji na sobě udělat. Není to takový, jako když se lehnete a někdo vás takhle hladí. Děkuji moc. Takže tady je to, ano, je to směrem dolů. Potom na obličeji, tam se to třeba i liší, trošku ty směry, jiný zase je to v podpaží, ale zase je to daný tím, že já vlastně běhám kolem toho člověka, ale většinou je ten tlak směrem do centra. Tak. Přístrojová lymfodrenáž nebo přístrojová masáž. Tohle je ukázka těch lymfatických kalhot a toho rukávu. Mají různé podoby, jo? Buď to jsou to takový veliký humpolácký punčocháče a teď jsem viděla i hodně to používají sportovci, lymfokalhoty, který opravdu dáte do takovýhleho baťůžku, že už je to tenký a lehký a ten přístroj nemusí být takováhle krabice, který to generuje, ale je to takováhle kalkulačka malá. Tak, jak ta přístrojová lymfa funguje? Ty kalhoty mají systém komor. Jsou z takových dílků. Ty komory se postupně nafukují a vyfukují a imitují vám právě ten tlak těch rukou. Je jasný, že nedokážou dělat ty krouživý pohyby. Jo. Takže je potřeba, aby před tím ošetřením, tím přístrojem se jednak otevřel krk, aby to lépe proudilo, a potom hlavně regionální uzliny. To znamená, pokud půjdete na nohy, tak by vám měli ošetřit tyto uzliny v tříslech. Když se vrátím o pár slajdů zpátky,
Tady je to hezky vidět, jo, jak je to tam, jakých je tam hodně. Tak, přesně tak. Takhle otevřít ty slabiny, zase těmi krouživými pohyby. Teď si zkusím, jo, zase do toho středu. A když půjdete na ruku, kterou tam mám, tak je to podpaží. Jo, protože tam je taky velké množství lymfatických uzlin. Potom se dělají, ty tady bohužel nemám na obrázku, ale ještě se dělají, to jsem nenašla. Ano. Prosím vás, to je dobrý odlokte teda směrem takhle do podpaží, jo? A zase kroužením? Ne, přímo v podpaží. Přímo v podpaží ty lymfatické uzliny. Jo, Přímo dobře, ale přímo když na tu podpaží. lymfu, tak odlokte takhle. Když byste si to sama chtěla popohnat, No. tak zase nejlepší, co je hlazení. Tím se nikdy nic neskazí a to hlazení od periferie do centra. Aha. Jo, Čili od periferie, tak do centra. ze zhora nebo ze zdola? Podle toho, co chcete ušetřit, obojí klidně. Oboje, jo? Klidně obojí. A do těch uzlin podpaží. Přesně tak, ale teďkon, abyste nebyli zmateni, teďkon už jsme u klasické masáže, jo. Ta lymfa se dělá obráceně, protože se drénuje postupně, ale říkám, ta lymfa má pevně daný hmaty, jak vypadají, jak jdou za sebou, jaký je počet, jaký je tlak, jo. Takže tu si sami, tu vás učit nechci, abyste si s tím neublížili, ale když si budete chtít dělat automasáž, vždycky z periferie do centra. Když byste to dělali obráceně, od ramene dolů, no tak co se stane? Ta ruka nateče, protože tady není ventilek. Jo? My potřebujeme tu tekutinu nahnat zpátky do toho centra, zpátky k těm uzlinám. Proč je to v té lymfě obráceně? Protože tam musíme nejdřív uvolnit ty odtokové cesty a ta lymfa pracuje sama. Ona si sama drénuje a vytahuje tu tekutinu. Takže my to nejdřív uvolníme ty toky a v podstatě jako když budujete tunel. Jo, pro vodu, která by pak měla odtéct. Tak. Můžu se zeptat? Máma si pořád naříká, že ju to tady takhle bolí nějak. A že jestli ta lymfa se někdy zanítí, taky jako zánět může probíhat. Tohle je hrozně zapeklitá oblast. Musí se vědět, od čeho to je. Tady vás to může bolet, klidně od zubu. Jo, může to být od zubu, může to být od zablokované jazylky, může klidně samozřejmě ten zánět jako té lymfy může být, ale nemyslela bych si, že to bude zrovna to, jak mi popisujete. Jo, jestli tady má bolesti ze předu nebo ze strany. Tak, jak jste ukazovala. Takhle. Nebo to můžou být třeba jenom kývače hlavy. Jo, tady ty svaly. Ale musí se vědět, z čeho to je. Nemyslela bych si, že je to přímo lymfa. Spíš bych tam hledala něco trošku jiného. Děkuji. Není vůbec za co. Tak. A když se vrátím teda k těm přístrojovým lymfám, tak máme tady na nohy, na ruku, pak se dělají pampers kalhotky. Ty jsou buď to na inkontinenci, nebo i u pánů, to myslím zvyšuje i produktivitu. A teď jsem teda obrázek těch pampers kalhotek nenašla, zase je to stejný. Otevřít regionální uzliny, nastaví se ty kalhoty, nafukuje, vyfukuje. Je to docela i příjemná záležitost a částečně vám to ošetří i bedra. Tak a ještě se dělá, to je hodně zvláštní, na hlavu. Že dostanete opravdu takovou kapucu i přes oči, protože ta lymfa obličeje se dělá i přes oční víčka a nafukuje vám to postupně tu hlavu. Je to takový trošku klaustrofobní, ale taky se to dává. Když bych měla jít na lymfu obličeje, vždycky půjdu teda osobně na manuální, na ruční. Když bych měla jít na přístrojovou, ty kalhoty, i ty pampersky, i ta ruka, přijde mi to dobrý. Dělá se to proto, ta přístrojová, protože vám to šetří čas. Vy v tom ležíte 40 minut nebo hodinu a půl, záleží na programu. U těch kalhot se různě nastavují i tlaky.
Jo, když chodí třeba dámy na celulitidu, na ošetření, tam ten tlak je vyšší, dělají se třeba pak i různé zábaly, aby se to podpořilo. A pokud je to s otokem, nesmí to nikdy bolet, jo, takže ten tlak je zase nižší. Ale ty přístroje už se dneska dělají tak, že tam máte 50 programů, vy si jenom vyberete diagnózu a už je tam rovnou přednastavený, jakým tlakem, jak dlouho, jak se to vyfukuje, nafukuje. Všechno už ten přístroj dělá za vás. Ale za mě ruce jsou ruce. Tak. Jestli máte ještě dotazy k lymfě, tak máte prostor, protože blíží se moje otázka. Povídejte. Jestli můžete doporučit nějakou masáž, měla jste obličej nebo hlavu? Všechno. Ano. Otoky očí. Otoky očí. Po ránu. No, tam je to dobrý. Tam je to dobrý. Ty otoky očí často zase záleží na příčině. Jo, jestli tam není nic akutního, infekčního, jestli je to jenom opravdu zavodnění nebo únava, tak tam na ten obličej to je úplně super. Četla jsem krásný rozhovor teďkom s doktorem Měšťákem. Ten říkal, že mu chodí na kliniku, kosmetická, plastická chirurgie, že mu chodí na kliniku dámy s oteklými víčky a že často je to tím, že jenom přehání pitný režim. V tom se teda se synem trošku jako nepohodli, jeden je pro pitný režim. Taky četla. Taky jste četla, výborně. Všeho s mírou. Ano, ano. Ani to pití, jak se furt doporučuje, přes 2 litry, takže Tak. to taky není dobrý. Tak, každý to tělo je trošku jiný a každý si musí vyzkoušet to, co jemu sedí. Ale abych odpověděla na otázku, pokud to není třeba první, co bych udělala, tak uvědomila si ten pitný režim. Tohle ošetření úplně super. U toho obličeje zase se začíná samozřejmě krkem, já to většinou dělám v kombinaci krk ze předu, krk ze zadu, protože tam máte i ošetření temene a hlavy a skalpů. A potom ten obličej se dělá od submandibuláru, od podbradku, přes bradu a jdete ústa, nos, tváře, tady se jedou právě i oblast pod očima, vyloženě vnitřní rýha, víčka, obočí, čelo. Tento směr, ano, takhle od koutku ven a zpátky. Tak, tam je to těžký určit, protože i ta víčka tam děláte ve 2 směrech. Jo, ale v podstatě ty lymfatické uzliny máte tady na bocích, takže tam se to žene směrem z toho centra lehce tam. Ale říkám, jsou to zase ty krouživý pohyby, chtělo by to. To je dolejšek uší, pod středu a víčka. Tak. Ale zase to musíte mít uvolněný ten odtok, protože já mám kamarádku, co dělala kosmetický kurz a přišla mi a byla, jak když tady má v tváři hopíka pod tváří, no. Opravdu to měla chudinka jak sisel nateklý, protože se to někde popohnalo moc, někde se to neodvedlo, tam je strašně důležitý, pak takhle hmaty, tam jsou ještě vidlička, že se uvolňují uzliny okolo uší, aby to z té hlavy odteklo zpátky do toho krku, aby se to nikde nenahromadilo. Není vůbec za co. Takže, buď to vám dám teď ještě prostor na vaše dotazy, anebo se společně protáhneme. Nechám to úplně na vás. Protáhnout? Všichni protáhnout? Se usadit. Tak. Tak, kdybyste na mě neviděli, řekněte, já se postavím. Tak, já se asi postavím rovnou, ať vidím já na vás. Tak, je to sestava na doma, nebo tady ta sloužila i jako do kanceláří, taková šup, takže doufám, že se vám bude líbit, že vám bude sedět. Zásada, nikdy si nechoďte do extrému, vždycky vám ta pozice musí být příjemná, nesmí bolet. Takže neutrhnout si hlavu, ale jenom příjemně lehce protáhnout, jinak vám toto tělo rychle vrátí. Takže sedíme všichni na zadku, nesedíme na zádech. Tak, když se zavrtíte, měli byste cítit sedací hrboly.
to, jak se říká, že máme špičatý zadek. Super. Jakmile sedíte na sedacích hrbolech, máte rovná záda. Takže poprosím, vaše levá ruka. Tak, jenom položená na ucho. Nádech. S výdechem lehce úkon hlavy. Tak, tou rukou netlačíte, jenom ji tam máte položenou, pravidelně dýcháte. Pokud byste chtěli zvýšit tah, tak si tu vaši pravou ruku přitáhnete ramenem k zemi, ale nikdy se netahá za hlavu. A jenom lehce prodýchejte. Zase nesmí to bolet, musí to být příjemný. Výborně. Nádech a s výdechem pohled do podpaží. Tak, do toho stejný směr. Teď by se vám ten tah měl přesunout spíš na zadní část krku, ke zdvihači lopatky. Tak. Takhle, jako když máte culíček, jako když byste měla culík a koukáte si do levého podpaží, přesně. Tak a zase jenom lehce, netahat za hlavu, jenom protáhnout. S nádechem na střed a výdech na druhou stranu. Zase jenom položím ruku, lehonce úklon. Pokud chci zvýšit tah, netahám za hlavu, ale stáhnu levé rameno dolů. A dýchám. Můžete lehce nádech a s výdechem úplně zkusit roztát. Ještě tam dát lepší tu relaxaci. Tak, super. Nádech a s výdechem pohled do pravého podpaží. Zase jenom lehonce protáhnout. Tak, super. Nádech na střed, dýchat pravidelně. Tak, spojíme si ruce, dáme ruce za hlavu. Komu by to nebylo příjemný, tak zvolí, aby se všim šikovný, mám je to v pohodě. Rovná záda, tady je důležitý, abyste se mi nezabalili celý, ale abyste měli záda opravdu rovná a jenom brada jde na hrudník. Tak. Pokud byste se zabalili celý, táhne nás tady pod hrbem. Jakmile udržíte rovná záda, budou tahat tady ty střimovače páteře. A zase jenom lehce prodýchat. Netlačím rukama, ruce tam mám jenom položené a vlastní vahou. A jsou nad ušima, jako jo? V týle, ano. No, Není to mezi ušima. Tam, kde vám to bude příjemný. Tak je to jedno. Je to jedno. Tam zase záleží, jak máte pohyblivý ramena. Někdo to má výš, někdo to má níž, někdo má tlacatou hlavu. Takže takhle jak to nic. Tak. Sedíme rovná záda, spojíme ruce, vytáhneme dlaně ke stropu a jdeme se za nimi vytáhnout. Pozor, abyste se mi neprohli v zádech, nevystrčili žebra, pořád máte stažené břicho a jenom vytahujete ruce nahoru. Kdo chce, může se podívat za těma rukama. Zase to musí být příjemné. A jenom prodýchám. Je to pohyb, jako když chcete vyrůst. Tam můžou limitovat někdy ramena, někdy takhle křídla, já to vidím. tak jenom lehonce, netrápit se. Přesně tak. A jdete dolů. Povolíte. Perfektní. Necháme ruce spojené a teďko vytáhnete ruce dopředu a záda pošlete do zádu. Takhle se vyhrbíte. A povolíte hlavu. Protahujeme tuto pasáž, tuto část. Je to tam cítit? Tak. Můžou táhnout ramena. Vždycky vás bude táhnout to, co máte zkrácený. No, tak právě, že tady já cítím spíš pohyb ramen. Může být. Já mám ramena rozhýbaný, proto já cítím spíš ty záda. Jo? Kdyby se dali níž ty ruce, ano, tak by to asi mohlo být. Přesně tak. A teď to cítím až v pase. Super. Tak povolte si. Je tam hrozně důležitý úhel. Vy sami si určujete, kterou tu část a který ten úhel je pro vás ideální. Každý jsme trošku jinak stavěný. Jo? I anatomici říkají, že co jsou anatomické obrázky, takže odpovídají asi jenom 20% populace. Jo? Že tam jsou opravdu velké odchylky. Takže sami si vyberete, kde to nejlépe cítíte. Tak, jdeme do stoje? Jdeme do stoje.
Tak. Za nás chviličku. Nikdo se nemotá? Všichni v pořádku? Super. Tak, rozkročení na šířku pánve, nebo ještě víc, jak vám to bude příjemné. Levá ruka k nebi a lehce úklon do strany. Není to o tom, jak moc se ukloníte, ale je to o tom vytáhnout se za tou vaší levou rukou. Tak, a měli byste cítit tah v ruce, v lopatce a v boku. Jo, není to o tom se tam zlomit, ale je to o tom se tam vytáhnout s rovnými zády. Ale vypadá to skvěle. A lehce si to zase prodýchat. Tak, můžeme zpátky. A to samé na druhou stranu. Lehonce, vytažení za rukou. A jenom prodýchám lehce. Super. Můžeme zpět. Tak. Já tady použiju židli, vy můžete použít stůl. Nohy lehce od sebe. Propnutá, natažená kolena. Komu to půjde, komu by nešlo, tak si je klidně povolí. Chytnete se od židli, vystrčíte zadek dozadu a jenom lehce protáhnete. Můžou tahat záda, můžou tahat zadní stehna. Tak. Zadek táhneme dozadu. Zadek dozadu, přesně tak, prsa lehce dolů a propnuté nožky. Výborně. A teď jenom v té pozici si dáme pravou ruku křížem přes levou a vytáhneme se diagonálně dopředu. Tak. Přesně tak. Tu jednu ruku máte na stejné pozici, druhou dáte křížem tak, a protáhnete se lehonce do strany. Přesně. A na druhou stranu. Kdyby se někdo motal hned nahoru. Tak. Jak táhnete tu ruku dopředu, můžete tahat i bok na opačnou stranu. To už zase záleží, jak vám to bude příjemné. Výborně, můžete zpátky. Tak. Nemotáme se? Výborně. Poslední, dáme si rotace. Tady hodně lehonce. Jedna ruka na pupík, druhá ruka jako když držíte tác. A proč máme tu ruku na pupíku? Budeme se otáčet, rotovat jenom v hrudní páteři. Nepůjdeme celým tělem, ale ten pupík drží na místě a my se otáčíme za rukou, aniž by se ten pupík pohnul. A zpátky. Tak, ruka níž. Ještě níž. Před sebou máte tác. Takhle byste to vylil. Tak. Přesně. Lehce se podívám a jdu zpátky. Jak máme, držíme pupík, zafixovali jsme bederní páteř a tím pádem se rotujeme jenom v té hrudní. Naposledy jdeme za rukou pravidelně dýchat a pomalu zpátky. Super, vyměníme stranu a zase jdu se podívat za rukou. Pomaličku vracím. Tak, ještě zopakujeme. Bezva. Zpátky. Tak, a naposledy. A zpátky. Tak, spojíme ruce. Namaste, já vám děkuji za cvičení, byli jste úžasní.